Ahoj, vítám vás u druhé epizody, druhého partu, druhého dílu Dead Island Riptide. Takže hitneme pokračovat a budeme pokračovat. Ještě pořád jsme u prologu, ale nám to nevadí. My budeme krásně v cajku a budeme pokračovat. Už jsem to měl být dávno hotový, ale nevadí. Já teda doufám, že jsem skončil tam, kde jsem skončil, ale protože jsem trošku někde jinde. Oh man. Tady už jsem byl. To se mi nelíbí, to se mi opravdu nelíbí. Jo, ale jsem dost blízko, hej, here. Ahoj. To je hodně velký dick tady to. Pum. Bum. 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 Hey, what's up? Come on. Hej, ale tak to jsou vážně lašmejský zombie. Nesnáším zombie. Já. Hajzl jeden. Tak pojď. Pojď taky. Ha? Co? Jak si ho líbí, co? Co tobě? A jak vám obou, co? Bam. Tady nějaký hajzl? Ne, nevypadá to, že by tady někdo byl. Náboje. Nicméně tady už jsme opravdu jednou byl. Ale nevadí, projdeme se znovu. Hej, pojďte ke mně. Come on. Hej, co říkáš na tohle? Takhle se to dělá. No? Ještě vstaneš, co? A teď? Hajzli. Co si vůbec myslíš? Tak jo. Vypadá to, že jsme tam, kde jsme skončili. Takže tady potkáme nový lidi. A u téhle animečky, co to, jsem to vypnul. Takže OK. Navazujeme. To je hajzl. Pokud jsem to nebyl já, ale pochybuji, že jsem to byl já. To nějaký šmek, který uletěl. To říkám. Jo, to je super, že je můj teda mrtvej. Je mrtvej, anebo je mrtvej a přitom živej, ha? Ha? Já jsem tady genius. To pojď to. A furt se za... Tak toho si jdu vzít. Pojď sem, hajzle. Hej. To ten byl hodně lehkej. Hej, co je za zbraň nějaká jiná? Bam. Cuká hrozně. Ale úplně nechutně. Wow. Ty jsi ale kus šmejda. Chuligány. Jo. Co ty? Co říkáš na tohle, co? Přenášeč. Hej, jsi živej? No, nejseš. Tady všechno vyberu. Cvak. A bam. Tady toho zabiju. Jedu ránu. Paráda. Cheater pár je, ale s ním asi poradíme celkou jednoduše. Na náboje. A co? Zlomenina, jo? Jo, a co teď? Co řekneš teď? A? Hej, dostal jsem achievement, super. Přesně to, co jsem chtěl. V čem jsou vlastně achievementy? A? Kdo mi to řekne? Nikdo. Už to nikdo neví, k čemu jsou. Pomůžou nám dohrát hru? Ne. K čemu to je, tak... A sakra. K čemu nám to je, tak je asi tak jako... I don't know, nevím. Ne to, že mám to co jedno. Jsem zase na můstek, OK, to nebude problém určitě. Hej, proč tady byla ta hudba? Ahoj, samé. Jo, ale...
Super, já jsem to chtěl dávno jít, víš. Musíš najít ten vchod. Drž hubu, já nechci hledat. God damn it. Oh. Chytím se tam? Ne. To bude až v Dying Light. Na což se hrozně těším, což už jsem ale říkal. Tak jo. Musím jít nahoru, že tam nebude nějaká banda těch imbecilních mrtvých týpků. No, je tady jeden. BAM! A ještě jeden. Co je za šměda? Co? Co? Nabíhat energie? Mě taky. Tak, to byl kritický zásah, křupla mu hlava. Dobře mu tak. Neměl umírat. Debilní hajzle. Ti na kobu prdel, co? Nám to říkáš, co? Žiješ? Nežiješ. Tak to zavřem. Hej, tam nějaký fialový. Co to je? Co to je? Co to je? Nikoho nevidím. Šílený kapitán. Ne. Co, do hetky? Jak se ti to líbí? Sakra. Šílenýho kapitána nesnáším. Nesnáším šílený kapitány. Jsou to hajzlové. Hej, co říkáš na tohle? Teď mu to nic neubírá. God damn it. Kdyby mu to aspoň něco ubíralo, šmejdovej. Jo! Dělej, ošetři se, hajzle, ošetři se. Dělej. Bam! Jo! Jedna kundy. Nejsou tady někdy náboje? By se zatraceně hodili. Ne, nejsou. Bam! Tak tohle to bylo krásný zásah. Ještě žije. Jo! Ty hajzli. Hej, co ty? No, to otevřít nemůžu. Ty zasraný šílený kapitány. Vždycky zásah, no a co na to říkáš, co? Máš u sebe. Sebral jsem to, ale někde to není inventář. Já by se hodil. Spolehlivé hanbo. To má nějak. OK. Už to asi používám, nebo? Jak se to sakra? Jo, už vím. Teď to musím dát takhle. A konc. Takhle. Ne, proč nemůžu použít? Proč něco můžu, něco ne? OK, tak ještě se nad tím chvilku pozastavím. Tady mám spolehlivý. Jo, požadovaná úroveň. Aha. Už to chápu. Já jsem to neměl dostatečnou úroveň. Tak jo, tak si vezmeme brokovnici, má to nějaký náboje? No, nevím. Jo, mám. Tak. Tím tady otevřeme. Tak. A je to. Krásná. Aha, to není vlna. Sakra, shooter, boom. Přesně tak. Začneme se určitě potápět a já budu plavat jak blázen. A jako jeden z mála, respektive jenom my přežijeme. Samozřejmě. A je to určitě jenom, bude to určitě o náhodě, jako. To je jasný. A vsadím se, že první mise bude něco jako v tom smyslu najít svoje týpky, ty co bude na té lodi. Pravděpodobně. To fakt netuším. Ale z mých zkušeností u her to tak bude. Tak jo, tak. Načítá se to hrozně dlouho. Ale tak konce načítá vlastně celý ten ostrov, že jo? Předtím to byla jenom loď.
No, už to je načtený. Hey, hey, wake up. You all right? What happened? Sakra, neměla mě probouzet, jsem si chtěl prospat. Měl jsem těžkou noc. The ship's dead in the water. Can you walk? No, přesně tak. Jo, to je kurovský velká loď. But it's really not safe. OK, ale chci vidět tu loď, takže mě nech. Bitch. Hej, zůstal všechny zbraně. Kromě brokovnice, no jasně. Wow. To mi nezůstalo, to je nový. Hej, to se mi líbí. Tak jo, jdeme za tím červeným, tamhle za tou vlaječkou. Ještě to budu muset nějak tady obejít. No, tak to je to fakt hustě. Si pak se to uhasí ve vodě. Dá se s tím vůbec? Ne, neuhasí. OK, ale proč se zdaluju od toho? Jsem... Jo, už nevím. Takže tady doleva. Nebo tam. Na druhou stranu, kdybych šel zpátky, tam. Respektive tam někam, jestli bych tam mohl. Tak tam bude auto, podle mapy. Podívám se na ní. Jo, dobře, musím skrz tunel a... pak do tábora přeživších. To jsem nechtěl. Šel napryč, jo, přesně takhle. Hej, žiješ? Žiješ. Už jsem tady mohl něco udělat. Hej, tak tohle to je hopy kráčka Far Cry 3. A hodně velká. Extrémně velká. Tak jo, jdeme. Měl jsem náhodou jít skrz tunel? Fuck. No nevadí. Žiješ? Žiješ, co? Co? A co vlastně dělal? Dobrá zbraň, dobrá. Hej, ty jsi sem spadnul? Hej, ty žiješ. Máš úroveň 18. Co? Co to říkáš? Mám dobrou zbraň, jo? Já vím. To mi dala ta ženská pravděpodobně. Kdybych ji neutíšil, tak bych o tom věděl. Takhle ten most vypadá divně. Dá se rozříznout? Já bych se vsadil, že ne. Jo? Ne. Sakra. Tak jo, už tam budu. No, každopádně dneska, jo, držíš. A máš u sebe hadici, nebo co to je? Každopádně jsem to sebral. Tak jo, jsem v táboře přeživších, super. Paráda. Vstoupím do tábora. Uvidíme, co pak si tam bude dít. To jsou zombie? Jdeme po nich. They are looking suspicious. Hey. How's it going? Hej, a co řekneš na tohle, co? Co na to říkáš, co? Přišel si o ruku. Ne, nechtej ho, teda. Hej. Bude to v pohodě, neboj. Stávej. Šmejdy. Pojď, přenašeči. Co, líbí se ti to, jo? Sakra, běžím. Cvakni si. No. Pojď. Co, líbí se ti to? Co je tohle? Zabiju, umřu, neumřu? Ne, bych musel do toho střelit. Ještě jednu ránu do tebe, dobře, jak je. Už je po tobě, tak pojď! Co to je? Řekl, že je mrtvý. Nebo ne? Samozřejmě, že to je tohle, musím vzít nebo ne? Šli balonskou vyrobený nůž. Proč ne? Oni tady ještě jsou. Já si musím... Hej, pojď sem. Hej, what are you doing? Hej. Co, už jsi mrtvý? Na jednu ránu? Dobře.
Jako proč ne, že? Co to bude tohle, co? Odseknutí. A co to bude tohle, co? Do hlavy. Umři! Umři! To mě nebij. Nejde. No, už je zabiješ snad sám. Hej, a co ty? Odseknutí. Bam! Bam! Oh, ještě ho rozčutím. Bam! Takhle to má vypadat. Hej, já na něho skočím. Ještě jeden za mnou, že jo? A bum! Hej, co ty? Oh, tamhle jako zabíjí. Odseknutí. Přišel mi e-mail. Smrdé. Tyve... Určitě s ním teď budu obchodovat, běžně. Tak jo, ještě je tady jenom pár. A jsou tam nahoře. Hej, tak pojď, vezmu nůž. Hej, dobře. Ten nůž není špatný. Vidíš se, kde je další? Už je mrtvej. Úkol dokončen a všichni jsme přišli ve zdraví. Tak, fajn. Tak jo, tak tohle to byl druhý part, druhá epizoda, druhý díl Dead Islandu Riptide. Doufám, že jste si video užili, hitněte like, subscribe, nebo mi dejte tam nějaký koment, já nevím, jako klidně. Ale pokud vám to přišlo jako pěkná srdačka, tak mi klidně dejte dislike a zvyšte si svoje ego, je mi to totálně jedno. Ahoj.